Ahoj, vítám vás u dalšího dílu zajímavosti ze světa Halo, ve kterém se dnes podívám na to, jak probíhala bitva o Chicety, během které si Lyonessi zautočili na kovenantský křižník jménem Unrelenting. Tak snad se bude tento díl zajímavosti líbit a já jdu na to. Když Covenanti zautočili na planetu Harvest, tak UNSC zahájilo masivní mobilizaci svých jednotek. Jelikož tento útok odstartoval obrovský konflikt mezi lidmi a Covenanty, takzvanou Human Covenant War. A právě díky tomu se také urychlilo nasazení projektu Mjolnir. Všichni Spartané tak byli posláni do testovacího zařízení na Chicety-4, které neslo název Damascus Testing Facility, aby zde dokončili finální přípravy pro jejich nasazení. Na místo přiletěli ve fregatě UNSC Commonwealth. Spolu s nimi tam také přiletěla i doktorka Catherine Halsey, která na celý proces dohlížela. UNSC Commonwealth vstoupila do systému přesně v 17.50 27. listopadu roku 2525. Hned na to detekovala lehký křižník jménem Unrelenting typu Zanar, který byl od nich vzdálený 80 milionů kilometrů. Jelikož se nacházel daleko za dostřelem jejich zbraní, tak kapitán Wallis neviděl důvod k obavám. Avšak Halsey ho varovala před možným skokem skrze Slip Space. Spartané mezitím připravili Pelikána a pomalu se chystali k vylodění. Po určité době se Halseyno varování stalo skutečností, protože Unrelenting se náhle objevil 3000 km od jejich lodi a okamžitě zahájil palbu svými pulzními lasery. Čímž deaktivoval lodní AI a také zničil komunikační zařízení. Commonwealth opětoval palbu 180 raketami Archer, jenže výsledek byl takový, že polovině raketám se křižník vyhnul a zbylé rakety nedokázaly proniknout skrze štíty. Během toho se ale křižníku podařilo způsobit další poškození díky pulzním laserům. Nakonec se Commonwealthu podařilo proniknout skrze jejich štíty za pomoci střely MEC, jelikož tím zasáhli trup lodi. To vyústilo v několik požárů na palubě Unrelenting. Zatímco se připravovali na další střelbu z MEC kanónu, tak křižník opětoval palbu ve formě plazmových torpéd. Only Section 3 made multiple attempts to anticipate or even track Vadim's movements. Jenže obě lodi vystřelili prakticky stejně, což způsobilo to, že se UNSC podařilo udělat v křižníku díru, ale plazmové torpéda zničily jejich dílo MEC a také poškodili další části jejich lodi. Jediné zbývající možnosti Commonwealthu byly tři jaderné hlavice Shiva, ale dosah byl příliš krátký na to, aby je mohli bezpečně vypustit. Kapitán Wallis tak nařídil letci Longswordu Delta, aby obsadili plavidlo a spolu s nimi vypustil jednu jadernou hlavici Shiva. I hned po vystřelení zamířila fregata směrem k Chicety-4. Po chvíli jaderná hlavice vybuchla a zničila celou letku Delta a také poškodila i Unrelenting. Commonwealth proletěl kolem planety a vysadil Spartany společně s Halsey u testovacího zařízení. Fregata následně ustoupila na 20 milionů kilometrů, aby provedla důležité opravy. Dle svých rozkazů byl Wallis připraven použít svou loď k odlákání nepřítele od testovacího zařízení. Wallis doufal, že se na oběžné dráze Chicety-4 setká se Spartany nejpozději v 19.00, jenže tím mezi tím dokončovali 15-minutovou jízdu do onoho zařízení. Tam vše proběhlo bez problému a připravovali se tak na návrat na povrch spolu s Halsey a několika zaměstnanci z tohoto zařízení. Avšak kovenantský křižník byl stále poblíž. Fregata zjistila, že se pohybuje na záchytném kurzu v normálním prostoru. Ale byl zde problém, jelikož Commonwealth měl nefunkční dílo MEC a taky jednotku Slip Space. Unrelenting byl sice také poškozen, ale i přesto představoval velkou hrozbu. Jednotky UNSC se ale rozhodli, že budou bojovat. V té době se Spartané a ostatní členové nalodili na Pelikán a zaměřili směrem k fregatě. Během cesty si Master Chief uvědomil, že jejich zbroj Mjolnir je schopna efektivně fungovat ve vákuu. A proto navrhl tajnou akci, při které se nalodí na palubu nepřátelského křižníku. Zbylí Spartané souhlasili a odletěli z Pelikána za pomocí jejich trysek a zadrželi tak Unrelenting, který se chystal zaútočit na Commonwealth. Jakmile by se totiž dostali na palubu, tak by loď zničili zevnitř za pomocí několika hlavic. V průběhu cesty fregata vypálila další salvu střel Archer, aby přitáhla pozornost na sebe. Palba pulzních laserů krátce snížila lodní štít, což umožnilo třem Spartanům se dostat na jejich loď skrze díru po střelbě MEC. Součástí týmu byl Master Chief, Kelly a Samuel. Když se dostali na palubu, tak prošli přes velké tlakové dveře do stále obyvatelných částí lodi. Dostali se do boje se dvěma Kickjerby, kterého byla zbroj sama proražena a díky tomu už nebyl schopen vstoupit do vákua. Spartané položili nálože poblíž reaktoru a spustili 3-minutový odpočet. Sam, který nebyl schopný lod opustit, tak zůstal vzadu, aby chránil hlavice před nepřáteli. Stal se tak první Spartanem, který zemřel v boji. Master Chief a Kelly se dostali pryč těsně před výbuchem, protože čekali, až Unrelenting znovu vypálí ze svých laserů. Po vypršení 3 minut křižník explodoval.
30 a veškerá zařízení byly úspěšně obráněny, ale se značnými ztrátami pro UNSC. Úspěch bitvy ale zajistil, že ono testovací zařízení zůstalo nedotčené a i po skončení války stále zůstalo v provozu. Loď UNSC Pershing Gate se po bitvě setkala s UNSC Commonwealth a na palubě se uskutečnil samův pohřeb. Jelikož neměli jeho tělo, tak vypustili prázdnou rakev na oběžnou dráhu na jeho památku. Tak a se na konci dnešního videa. Doufám, že se vám tento díl zajímavosti o Halo líbil, protože příště se můžete těšit na Seas of the Fumi a poté na první bitvu o planetu Harvest. Já vám ještě jednou děkuji za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalších videí, tak se zatím mějte a čus.